šachy, můžeme? Jo. Tak 3, 2, 1, teď. A jdu jim vám taky. Utíkejte! Jak na tom sedí, tyjo? Já se, tyjo, už se nechápu, že se bojí, tyjo. Tak pojď, hele! Počkej, tretí. Ty první holky, co se nechápu, tyjo. Počkej, počkej, až volte jenom. Ty se nenaklání tu pašulí. Ty vzadu už moc nemůžou, koukám. Tak.